It's alright. Somebody tell me. No problem. Jako, že, vole, polívková lžíce, no tak to já nejsem žádný amatér, čekujte, jak vezmu, vole, polívkovou nabíračku. Pane, mi moukla jak vysavač, ty vole. Cože? Tak dej 30. 30, jdem, Daniel, jdem. Tak je fakt full. Jo, fakt je full, jako. Je full. A prostě nemůže být menší. A počká, jdu dál, ty vole. Ale tak mi tady lečí jako připravit kvákou vodu, ať se nemusím. Ne, kámo. Počkej, ty máš stejný záběr, vole. Já si rukou byla častěji koukat na vágu. 3, 2, 1, teď jdem. 1, 2, 3, 4, dělej maky, 5, maky, dělej 6, 7, 8, 9, rychlý, 10, 11, jako posil se, 12, 13, 14, 15, dělej zrychlý, 16, 17, 18, 19, 20, ještě 10, dělej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jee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 e
vidět, jak bude vyfukovat. Já si vezmu pivo, ať se z toho baví. Bude vypukovat jako ten vysavač. Ty mamočky, to bylo. Pojďme trochu dál. Nechci žít na světlo, ono to bude líp vidět, až to bude líp. Na trávníku se to vstřebá, ale z tohle to budu muset ukrýt. Počkej, nechom ke mně tak blízko, kámo, ať nevím. To dáš, vole. To dáš, ale. Dáš. Do minuty, ne? Nebo jak to bylo? Tam to bylo, tam to přežít. Voda ready? Tak já páčím. Dobrý. Jedem. Dělej, man. Jo, pěkně. Dobrý, ty vole, pěkně. Pěkně, pěkně. Nejde to. Potvrzeno, vole, Mythbusters prostě. Je to potvrzený, nejde to. Jsi mě rozpadil, ty já jsem nečí srdce, vole. Ty vole.